Radšej tady. Tady pojď ho třeba dobrým se dívat na kačenky tady. Ne? Pojď. Stivku. Pojď tady radšej. Čas. Tady pojď hačat. Tady radšej. My chceme hačat. Pojď jsme šli daleko. Radšej. Niky. Pojď si tady sednout vedle taty. A tak si dívej na vodu. Hezky. Oni jsou až tam vzadu, jak je les. Tam by jsem se chtěl jít podívat, do toho lesa. Tomáš, pojď tady, Niky, hačej. A odpočívej toto. Potom půjdeme tam na ty klavesy. Klavesy? Tam, ne? Jaký klavesy? Tam jsou klavesy. Kde? Na nohy, co je tady, doma. Tam vzadu. Tomáš. Ne? Čas, čas, jdeme. Pojďte, Tomáš, díky. Půjdem, pojď. Yes! Připravený. Tam na ty kytky? Tam, Miky. Tady se bude na ty kytky. Na to se podívá. Tomáše, pojď. Ne, to mám na nohu. To je velká voda, máme, myslíš? 2 minuty, no. Nevím. Určitě tady bude nějaký, nějaký hmyzí. So we'll do that one first. Yeah.
se já. Tady to máš, ty chápu. Tady to já. Tomáš, jen za tebe mi ukáž, že jsi klavec. Co to tady jsou klaveci? Ne. Tady, pojď. Kde jsou klavesy?